Už v chlapeckých letech byl v Dismanově rozhlasovém souboru a dostal svou první roli v realistickém divadle. Vystudoval Pražskou konzervatoř, mimo jiné s Lukášem Vaculíkem, Ondřejem Vetchým či Janem Čenským. První dvouleté divadelní angažmá dostal v Kolíně. Následovaly 2 roky v Kladně a pak městská divadla pražská. Před kamerou měl původně hrát už roli Toníka v dvoudílné televizní Babičce 1971, z čehož však sešlo. Poprvé se tak objevil v Rážově televizním filmu Záhada obrazu sv. Šebestiána 1972. Ve filmu Pro velké plátno pak debutoval v roli 12-letého chlapce Míši ve snímku Odysseus a hvězdy 1976. A v období normalizace se objevoval i v dalších filmech jako Leď, Ptáku, Leď, Křehké vztahy, Láska na druhý pohled, Má láska s Jakubem. Jeho doménou se však staly televizní seriály. Nejprve Boříkovi Lapálie 1972 a Pantau 1975. Poté Např, Malý pitaval z Velkého města, Slavné historky z Bojnické, Doktor Svejmínku, Bambínot, Území bílých králů, Co teď a co potom. Počátkem 90. let však odsunul aktivní hereckou kariéru do ústraní. Krátce studoval organizaci a řízení umělecké tvorby na FAMU. Věnoval se produkci, řídil divadlo Jiřího Volkra a přes pozici PR manažera pronikl do pojišťovnictví, bankovnictví, poradenství. Mezitím se v 90. letech i v první dekádě 21. století věnoval dabingu, opakovaně propůjčoval hlas Např, Tomu Cruisovi, Charliemu Sheenovi a dalším. Dabing vyučoval i na soukromé herecké škole. Od 10 let se vrátil i k televiznímu herectví v seriálech Helena a Doktoři z počátků. Je 2x rozvedený. Jeho první manželkou byla herečka Ilona Svobodová, druhou Soňa Bubníková.